prvo takový prostě pofiderní jako firmy, jo, tak já jsem jim do toho zarazoval, jsem říkal, že pryč, stejně tam... Já si to ještě natočím jenom, jo, na video, bez vás, nebojte. Jenom ten pokoj hlavně bych měla. No a teď zase strčila hlavu na nějaký otázky, nabízí nějaký ty zlepnění, neboj.